ustanovený myslivec, dokládám a potvrzím tímto, že pan Jaroslav Kvítek 11. listopadu loňského roku honitbě své bohy ulovil řádným mysliveckým způsobem a v době stanoveném zákonem svého prvního raníka. Proto si zaslouží, aby byl na tomto mysliveckém mále pasován na lovce raníků. Vážený pane pasující, žádám vás, abyste provedl tento pro každého vzácný neopakovatelný obřad. Potrhni, myslivče, na znamení, že další zvěř budeš ctít, chránit, šetřit a bez strádání zabezpečovat a lovit i budeš mysliveckým způsobem. Vážení myslivci pravodatí, a vy všichni zde shromáždění, kteří znáte naše myslivecké mravy, povstaňte. Povstane každý, kdo má nohy a je zdrav, jak káže dobrý myslivecký mrav. V pozoru, v družném tichém taktu, věnujte pozornost vážení zde. V upomínku na staré tradice je zde rozžehnutá lijová svíce. Diana a Artemis už tančí, je tady trofej tančí. Vy v pokoře, v pokleku se skloňte, na dnešní den v dobrém vzpomínejte a za přízeň pak všem řádně poděkujte. Ten radost měj z dobré myslivosti, kdo jí koná ve cti a bezišnosti, komu příroda je srdce družbou a myslivost čisté krásy. Není myslivcem, kdo zná jen lovit a neumí hájit, šetřit, tvořit. Ctěme dobré myslivecké mravy, cit, čest a skromnost mý myslivec pravit. Na lovce daníků pasují tě dnes, ať je u nás plný les, ať jsou dobří a silní a myslivci péči o ně pilní. Ten první úder v poctě Hubertově patří, přízeň svou patroné, rač nám zachovat. Ten druhý úder v poctě další zvěře je, by ti byly dopřány další dobré další trofé. A ten třetí úder dávám v poctě české myslivosti, kterou chrání vždy a všude vedlivosti. Přijímám tě do řad myslivců lovců daňků druhů, buď vítám v našem kruhu. Přípitkem pak bude spečetěno, co zde bylo vykonáno. A nyní si vyslechneme překrásný hlahol pro daňka. Lobuzdan.
Vážení přátelé, tímto je ceremoniál pasování na posedaní ukončen. Děkuji vám za pozornost.